tentokrát. GTAčko, já vím, je to takový nudný, starý, ale tak jako když je nuda, tak co jiného mám dělat? A našetřím si peníze a když si něco koupit, ale sice nevím co, ale něco chci koupit. Takže tak. Tak, mám tu zapnutý cheaty. Já si to asi můžu koupit. Asi jo. 6000. Aha, tak já jdu šetřit. Já si to nějaký čip. Ale já se podívám a hned se k vám vrátím, takže zatím. Takže není tam žádný cheat, to je jedno. Jo, já vím. Tak, a začnu zabít lidi okolo nás pro peníze. Protože už to fakt nešlo, to je jedno, mám skoro 2 litry a já jdu zabíjet zase. Sorry, kámo. Hej, kámo, balík. Musím zabíjet úplně tajně. Takovou tajnou zbraní, třeba tyto. Ale... Jo.
Yo, you didn't mean that, right? This game makes me look cute. Tak, potřebuji ještě prachy. Kámo, mě furt ubývaj. Já vím. Ouch, já nevím, že mám zabít, aby to bylo potichu. Jo, potichu. Jása. Pojďme. Ouch. Ale i tak, to mě bylo. No, to nemá cenu, já prostě chci hodně peněz. Tolik. Už tady tam nic nemám. No, mám z toho tři Sorry. Kámo. 1704. Já 6000 našetřím nikdy, kámo. No. Tak. No jo, vím, já budu zabít takhle. Jo, tamhle polovice, já se našim. To jsou blbci. To jsou totální blbci. Ty vole. No teď to, no tam je nějaká stripte. Aha, tak už ne. Nuter. Tak. Já snad budu. Teď jdu zabít. Nuter. Nuter. Tak. Central Ice Point. There is a
respond to a 1021 in Central Ice Point. Ale jo, ještě že dáme srdce. Mě nenapadlo. Kámo, pojď to srdce. Uf. A teď je můžu krásně zabít. Je to Dan 21 in Central Ice Point. Take a good movement. Is it Dan 21 in Central Ice Point? Krásnej ohňostroj. Já se tu dostal prachy, Libec. Čtrnáct HPK, já chci srdce. Jo, je tam. Tak já budu prostě kosit tady, protože tady jsou srdce. Další. Takže já se s vámi budu prozatím loučit zase u dalšího videa. Čus.